Děkujeme. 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 Moc vám děkujeme, že to v této krizové situaci všichni tak dobře zvládáte. Děkuji všem sestřičkám za jejich práci. Ahoj. Děkujeme. Děkujeme. Jste fakt skvělí. Děkujeme vám, že to tak skvěle zvládáte. Přejeme vám šťastné a veselé Vánoce a hodně sil. Držte se. Ahoj, jupí, jsem vylečená. Děkujeme vám. Děkujeme. Děkujeme vám. Děkujeme. Díky. Děkujeme. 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 Děkujeme, že nám pomáháte hodně moc. Děkujeme. Děkujeme zdravotníkům. Děkujeme. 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 Děkujeme vám všem. Děkujeme. Děkujeme. Díky. Děkujeme. Děkujeme vám. Děkujeme. Děkujeme vám. Zdravotníci a zdravotnice ze Vsetínské nemocnice, klidné svátky vám přejeme a za všecko děkujeme.